ini gorip baru kita kopi kafe. Dopo becco di Manaro, assoluto. Gracias.
Wo hat er gespielt in seiner besten Zeit? In seiner besten Zeit? Ja. Er hat keine besten Zeiten. Er spielt jetzt momentan am besten. Nein, aber nicht, nicht hoch, nicht zu hoch. Nicht nein, zu hoch. Nein, nein. Zweite Liga in Tschechien. Zweite Liga. Ligu si hrál, že u nás? Zweite Liga. Já jsem mu říkal, že on se mě ptal, kde si hrál v nejlepších časech, jako, jako v které reprezentaci. Ale já jsem mu říkal, že teď máš nejlepší časy. Bitte? Fußball, Tennis, Universal, ja. Universal. Aber Tennis. Zweite Liga ist. Zweite Liga ist schon. Ja. Gut. A my jsme chytli zloděje, v těch polovotech jsme chytli zloděje, jo. Holanďan, jo. To bude zajímavé, jak to dopadne, jo. Pak moje a ještě se otočil číslem do kamery. Za čtvrtiny potom, co se mi tam dal. To je dobře, na tyto věci je to dobře. No. Když se tam dějí nějaké nepřístojnosti, tak... Ty svoje šupáky, no. On právě neměl jasno, kdo si těch kdo, jo? Bobě, pojď, a ty že jsi měl těsně zasloupen, ty? Protože to sebe, no já vím, ale ty jsi měl zasloupen, já jsem měl dalo. Co než jsi zebral těsně zasloupen, jak je v té druhé půlce? Já jsem, my jsme byli, ty svál zasloupu, já dál. Teď budeš mě dvoje. Teď budu mě dvoje, vole, no. To ještě, ne, to ještě není jisté, vole, to ještě bude mít mezinárodní zápletka, vole. A radši dvoje než žádný. To je tady, jsem, ale teď jsem měl stejný Dole. Případ doma, počkej, ti řeknu stejný případ. Jo? O, pardon. Tady. Thank you.
kdo ví zase? No, všechno.